Východní Krušné hory jsou regionem, který má velký turistický potenciál pro každé roční období, zatím jen málo využitý. To je základní myšlenka, na které stojí projekt města Krupka na Teplicku. Jehož cílem je sjednotit snažení provozovatelů cestovního ruchu. Jako první krok k tomu posloužila konference, jejímž odborným garantem byla regionální rozvojová agentura Ústeckého kraje. Podle ní tento region má na to, aby uspěl v konkurenci tradičních horských rekreačních lokalit. Podobné regiony, jako jsou Krkonoše, jako jsou Jizerské hory, tak přece jenom vykazují trošku jiný relief a ty aktivity, jako je cykloturistika, jako je běžkařské lyžování, mají zase jiný trošku charakter než v Krušných horách. A přitom je zde vše dostupnější, včetně zázemí služeb, které zase mohou poskytnout jen za pár minut dosažitelná města. V tomhle vidím obrovskou devízu Krušných hor ve spojení právě s těmi regionálními centry v Podkrušnohoří, protože ten turista, když přijede do Krušných hor, tak kromě té nabídky, která je přímo v Krušných horách, tak může využít nabídku okolních měst. Vždyť které horské destinace se mohou pochlubit světoznámou lázeňskou tradicí měst, ležících, co by kamenem dohodil pod nimi. Jsou zde Dubí a Teplice. Historické tradice reprezentuje hornické město Krupka. Duchovní a kulturní památkou je Osek. A paletu služeb může doplnit krajská metropole Ústí nad Labem. Ale právě proto se také projekt města Dubí neobejde bez nejširší spolupráce. V současné době s potěšením mohu konstatovat, že Ústecký kraj v podstatě schválil strategii rozvoje cestovního ruchu, kde se právě hovoří o rozdělení celého Ústeckého kraje do 4 destinačních oblastí právě na základě dobrých zkušeností s Českosaským Švýcarskem, a Krušnohoří jako celek by mělo být jednou z těchto destinačních oblastí. Úspěšná nabídka v oblasti cestovního ruchu se ale dnes neobejde bez profesionálního destinačního managementu evropského střihu. To je také výzva, která je jedním z výsledků konference, která v Dubí proběhla. Měla by tedy oslovit ty základní aktéry, kteří v cestovním ruchu v tomto regionu působí. To znamená, že jsou to obce, mikroregiony, podnikatelé, hoteliéři, zájmová sdružení a další aktivní občané, kteří mají k této tematice co říct. Podle přání aktérů konference by profesionální destinační management ve formě agentury pro východní Krušné hory měl začít pracovat nejpozději do 2 let. Řeka Ploučnice, protékající Benešovem nad Ploučnicí a směřující do Labe, dostala malý dárek, novou čistírnu odpadních vod a také několik kilometrů nových kanalizačních sítí, díky kterým už nekončí polovina odpadních vod z města bez čištění přímo v řece, jako tomu bylo ještě před realizací akce. Náhrada staré čistírny novou a výstavba kanalizací trvala přes 2 roky. Je to dost dlouho na stavby tohoto rozsahu. Bylo to způsobeno tím, že tady se nejednalo jenom o úplnou rekonstrukci čistírny, ale i o dostavbu kanalizace v Benešově nad Ploučnicí, a to si zejména v té staré části zástavby, kde se opravdu šlo velmi pomalu po jednotlivých domech, které se postupně přepojovaly, tak to šlo velmi pomalu. Takže tímto se i chceme ještě jednou za investora obyvatelům, kteří tím strádali, omluvit. Svou daň si na obtížnosti stavby přidala i povodeň v červenci 2009. Ta povodeň samozřejmě způsobila problémy při výstavbě a zdržení částečné ty výstavby, ale do ceny vůči investorovi se toto nepromítlo. Co se peněz týče, celý projekt rekonstrukce čistírny a dostavby kanalizací si vyžádal téměř 90 milionů korun. Přes 16 milionů z této částky představuje dotace Ministerstva zemědělství a 2 miliony a 300 tisíci přispěl Ústecký kraj. Zbytek nákladů hradí Severočeská vodárenská společnost jako správce vodohospodářských sítí v severočeském regionu. Aby investice měla smysl, bylo potřeba přesvědčit majitele domů, aby se na čističku přes kanalizaci připojili. Tak sídliště dříve bylo skanalizované, takže sídliště se to příliš netýkalo. Parametry čištění na nové čistírně odpadních vod v Benešově nad Ploučnicí splňují nejpřísnější parametry. A na rozdíl od obdobných zařízení je tato zastřešená, aby nedocházelo k obtěžování města pachem z biologických procesů.